Čau lidi, vidíte u dalšího videa a dneska to bude další kosmetický haul. Asi nemá smysl vám říkat, že tady toho bude hodně a to video bude dlouhý, že ne? Dneska začnu s něčím, co jsem vám minule zapomněla ukázat v minulém kosmetickém haulu, protože já jsem ve zkouškovém byla nakoupit v Douglasu, v Hradci, ve Futuru. A to protože je tam nově otevřený a mají tam, musím říct, úplně super sortiment. Můžete tam sehnat NYX, Bourjois, The Balm a tak dále. Já jsem tam šla teda jako se kouknout na to, jak to tam vypadá a k tomu jsem si vzala jednu věc, kterou jsem chtěla už hrozně dlouho vyzkoušet. Jsou to tyhle ty Douglasy hodně proklamovaný ubrousky čistící. Mám ty XL Any Size Anytime Cozy Cleansing Wipes. Co se mi na nich líbí, je, že mají tohleto plastový zavírání, takže je úplně super na to, že se vám tak tolik rychle nevysušujou. Měla jsem tři, jedny už mám téměř vypotřebovaný, je v něm poslední ubrousek v tom balení a měli akci 2+1 na značku Douglas, takže proto jsem si vzala tři balení. No a teď mi dovolte chvilku se bavit o personálu téhle prodejny v Hradci, protože jsou tam ty holky extrémně milý, musím říct, moc krásný, všechny krásně nalíčený. No a jedna důležitá věc je, což mi hrozně zvedlo náladu, já jsem tam byla v den, kdy jsem měla prostě hroznou depku a byla jsem taková, prostě přešla z toho zkouškovýho a ze všeho. Vysokoškoláci určitě vědí, o čem mluvím. No a slečna z té prodejny za mnou vyběhla, já jsem byla totálně bez obličeje, byla jsem fakt, jsem vypadala jako zombie. Jmenovala se, pokud se dobře pamatuju, Klárka. Klárko, já tě strašně moc zdravím a děkuji ti za to, že jsme ten den hrozně moc zvedla náladu. Omlouvám se, že jsem nevypadala nějak úplně přenádherně, ale bylo to fakt milý. Klárka za mnou vyběhla a kromě toho, že mi dala nějaký vzorečky už k nákupu, tak mi vyběhla ještě s pár vzorečkama a říkala mi, ať pozdravuju maminku a dala mi tam i nějaký vzorky pro Ondru. Takže to já mu určitě teď hned předám, až to dotočím. Dostala jsem takovejhle láček od Douglasu, za ten moc děkuju, já tolik nechty nelakuju, ale někomu ho daruju, předám ho dál. Pak jsem dostala vzoreček voňavky Vivala Juicy, který musím říct, že strašně krásně voní, už jsem ho zkoušela. Pak jsem dostala vzorečky od značky, kterou já vůbec neznám, jmenuje se Sensei. Jsou takovýhle maličký miniaturky, nádherní balení. Dostala jsem masku, emulzi a nějaký oční krém. Co se mi na tom neuvěřitelně líbí, jsou ty miniaturní baleníčka, to je tak rozkošný, takže děkuju moc krát, tohle já určitě vyzkouším a hrozně se na to těším. A pak to mám pro Ondru nějaký dvě miniaturky parfému od Bentley a od Alay Pachy a nevím, jestli se to tak čte, ale opravdu strašně moc všichni děkujeme, bylo to strašně příjemné setkání a já se do Douglasu určitě ještě jednou ráda podívám, nejenom jednou. V minulém kosmetickém haulu jste mohli vidět novinky od Dermacolu, který mi přišly a já jsem teď dostala od Dermacolu úplně úžasný dárek, obrovský, v téhletý jejich tašce, mega, mi přišel dárek k narozeninám, opožděnej, kde ty novinky byly ještě jednou, takže jsem dostala ty tekutý rtěnky, nový jejich tušky narty, dostala jsem všechny ty jejich nový tušky různý, o kterých jsem mluvila v minulém kosmetickém haulu a jejich dlouhotrvající stíny. Já to rozhodně doma všechno dvakrát neupotřebím, takže si o to budete moct v nejbližší době zahrát, nebo to potom rozdám kamarádkám a tak dále. Stejně tak jako o Vánocích jsem od nich dostala tuhleto balení Dermacolího make-up coveru ikonickýho, tak jsem ho dostala ještě jednou. No a pak jsem dostala dva dárečky, které mě úplně hrozně překvapily, milé a jsou fakt krásný. Dostala jsem od nich takovouhle šperkovničku s logem Dermacolu. Vevnitř vypadá takhle, je to úplně nádherná pozornost. No a v téhletý ikonický růžovo-fialový fuksiový barvě jsem dostala i župan, nádherný. Vy ani nevíte, jak jste se trefili. Děkuji moc Dermacolu, protože župan, já jsem se chtěla teď pořizovat ještě jeden, abych měla jeden doma, jeden v Olomouci. A oni mi to přání splnili a je úplně úžasný. Tohle teda je taky úžasný. Ten župan vám tady teď ukazovat nebudu. Je to prostě klasický župan v takovéhle barvě. Takže dárečky od Dermacolu, nádhera, děkuju strašně moc. Přišel mi balíček plný novinek od Žary a týká se to jejich nový řady pro pány, takže to vám tady rychle ukážu a až to někdo od nás z doma vozkouší, tak vám určitě řeknu, jak se jim to líbilo. Ale je to teda úplně mega, mega super. Přišla mi k tomu takováhle nádherná cedulka od Teresky z Žaji, za kterou jí moc děkuju, s nápisem I muži mají své dny. Zdraví Tereza Žaja. Úplně krásná, krásná cedulinka a já vám ukážu, co tady je. Žaja vydala dva nový krémy pod oči pro muže. Celá tahle řada se mimochodem jmenuje Ego Sensitive, pokud to čtu dobře. Kecám. Tohle to je vyhlazující krém pod oči a tohle to je Sensitive hydratační pleťový krém. Takže pleťový krém s SPF 10 a hydratační krém pod oči. Pak tu máme sklidňující balzám po holení, bez alkoholu. Tam bych mohla zkusit i já klidně.
Má to takovou, ne úplně typicky pánskou, ale takovou jako příjemnou docela vůni. Mám tu dvě sklidňující chladivý pánský pleťový masky. Tohle to je fakt pro chlapy, kteří se o sebe rádi starají, tak je to úplně ideální možnost, jak s něčím začít, protože žena je opravdu levná kosmetika a myslím si, že to bude super. Voda po holení. Intimní gelová hygiena pro muže, tak to jsem v životě snad u žádné značky neviděla, to si myslím, že je super. Posilující šampon na vlasy s chmelem a alatoninem. A opět s chmelem sprchovej gel. Terezce moc děkuju, já tohle určitě dám vyzkoušet svým chlapům v rodině a úplně už tak nějak vím, co komu jako dám a potom mi dej vědět a já vám dám vědět samozřejmě ve vybáju všechno. Přišel mi PR balíček od L'Orealu a Maybelline a bylo v tom tohleto jejich novinka, byla v tom tahle jejich novinka na vlasy Magic Retouch Instant Root Concealer Spray. Já jsem ho dostala v odstínu Mahogany Brown. Zkoušela jsem ho bohužel na moje vlasy, je to trošku moc dorezávat, což je příjemná zpráva a je to hodně světlý na moje vlasy. Každopádně, je to takový ten spray pro okamžití zakrytí odrostu, takový ten jednorázový, který vydrží asi jedno umytí, předpokládám. Ale pokud zrovna někam potřebujete jít a chcete vypadat dobře a nemáte čas si předtím zajít ke kadeřníkovi, tak tohle to je, myslím si, docela fajn věc. Zakrývá to šediny samozřejmě odrosty, dokud se to prostě neumyjete. Takže zajímavá věc, je to takový maličký, má to 75 ml. Já to bohužel nevyužiju, ale možná až se mi vymyje zase tato barva a budu trošku víc dorezávat, tak to možná půjde. Další balíček mi taky přišel z Bodyfruitu, přišly mi jejich novinky, nově naskladněný, takže za to jim hrozně moc děkuju. Bodyfruit, já už s ním spolupracuju poměrně dlouho a chtěla bych vám jenom říct, že s Bodyfruitem je to složitější, jelikož naskladňuje značky, které nejsou v Čechách tak dobře distribuovatelný, nevím, no prostě je to těžký s tím naskladněním těch značek, jelikož jsou z Ameriky a tak dále. Tak to, co já vám ukazuju ve svých videích, je možný, že když já to video natočím, než prostě ty produkty stihnu vyzkoušet a tak, tak než vám je ukážu v těch videích, takže už tam nebudou. Doporučuju vám fakt tu stránku průběžně sledovat, protože novinky se naskladují opravdu tak jako průběžně. No a já tady mám novej sprcháč od Bath & Body Works, je to varianta Sweet Pea a má 295 ml. Já už jsem teďkon jsem akorát potřebovala poslední sprcháč, který od nich mám, takže tenhle si perfektně nechám na jaro, je z něj cítit taková jarní květinová vůně, trošku hruška, ovoce, taková příjemná vůně. Další balíček s novinkama přišel taky od Marka. Pokud Marka neznáte, tak jsou to přírodní kávový skraby na tělo a obličej. No a oni mají dvě novinky. Dneska tady bude spousta kosmetiky pro chlapy. Je tady totiž Face and Body Scrub for Him After Gym v parfumaci Choco and Mint. Já ho dám určitě bráchovi, který je v posilovně denodenně, takže doufám, že ho bude používat a že ho pro nás vyzkouší. No a pak tu máme scrub přímo na obličej. Jejich scruby prozatím, co já si pamatuju, pokud si to pamatuju dobře, tak se daly používat jak na tělo, tak na obličej. Tenhle ten je přímo jenom na obličej a je v parfumaci Tea Tree a Jojoba, nebo respektive s Tea Tree a Jojobou a je určený pro smíšenou až mastnější pleť. Respektive oproti těm jiným scrubům, který Mark má, tak tady jsou přidaný právě Tea Tree a Jojoba, který pomáhají, co se týče tvorby akné a tak dále. Ale jinak jsou tam ty složky, po kterých se prostě cítí vaše pleť hydratovaná a je hydratovaná a je fakt jako super. Marka já miluju. No a dobrá zpráva pro vás je, že na konci si o tyhle ty dva produkty budete moct zahrát. Byli jsme se podívat ve Fashion Aréně v Štěrboholích a já jsem zašla do Fan Parfumerie, kde jsem si vybrala tři věci od značky Olay, která musím říct, že mě celkem zaujala, je mi líto, že není dostupná u nás tak dobře v drogériích. Vybrala jsem si tohleto tonikum, který už jsem měla jednou, přivezla jsem se ho tenkrát z Holandska, tady už to je anglicky konečně, takže to budu moc klidně přečíst. Je to Olay 2-in-1 Cleanser and Toner, čistič a tonikum na obličej, který odstraňuje olej a mastnotu a taky by měl trošku zužovat pory. Je pro normální suchou i kombinovanou pleť. Takže ideální na moji pleť. Já jsem ho už zkoušela a musím říct, že jsem s ním byla celkem spokojená, takže ho ráda určitě si vezmu znova. Pak tu mám ještě jejich Refreshing Toner. Nevím, jaký je v těchto dvou rozdíl. Myslím si, že to je možná stejný, ale jenom jiný balení. No a pak věc, kterou já prostě zbožňuju, a to je jejich Eye Makeup Remover, odličovač očního make-upu pro normální a suchou pleť. Já s tím nebudu odličovat jenom oči, ale plánuji ho používat jako odličovač ve sprše. Takže s tím budu odličovat celý make-up ve sprše a těším se na to. Když je to určený do očí, mělo by to rozhodně být velmi příjemný a nemělo by to pálet, takže se strašně těším.
Jako další tady mám věci, které jste mohli vidět už dávno, dávno v unboxingu, ale jedná se o pečující kosmetiku, kterou já jsem chtěla prostě oskoušet. Teď mám konečně pocit, že jsem ji pořádně oskoušela, tak vám tady o ní můžu něco říct. Jsou to věci, které jsem dostala od značky For Life in Madaka, což je česká značka kosmetiky pečující, kterou já fakt miluju, v Olomouci používám jenom jí a jsem z toho úplně nadšená. Zkusila jsem jejich aktivní peeling, což je takovýhle maličký 50ml balení. Je to peeling na obličeji, je velmi příjemný, úplně neuvěřitelně příjemný a musím říct, že jsem z něj fakt nadšená. Není žádný extra hrubý, fakt ho používám poměrně často. Je na všechny typy pleti a používám ho proto, že opravdu mi tu pleť nějak extra nedře, ale ta pleť je po něm fakt úplně nádherná, takže já, pokud budete objednávat od For Life and Madaga nebo se k téhle značce nějak dostanete, tak doporučuji vyzkoušet i tenhle ten obličejový peeling. Standardně asi nemusím připomínat, že všechny věci, které tady mám, tak se vám budu snažit nalinkovat dolů do infoboxu, abyste se na ně mohli podívat, popřípadě pouvažovat o jejich pořízení. No a druhá věc je taková luxusní od For Life and Madaga. Byl to tenhle ten balíček, v který vám přijde váš obličejový krém. Je to označky For Life and Madaga samozřejmě, ale řada My Secret 24 Karat Gold Cream. Už jsem vám to ukazovala tenkrát v tom unboxingu, když takhle otevřete, tak tady máte ten krém a certifikát o pravosti a kvalitě a původu toho zlata obsaženého v tomhle krému a celkově o přípravku o tomto přípravku, ježišmarja, nechci mluvit. Ten krém jsem teď nějakou jenom tak jako nastražila, ale už ho nějakou dobu používám. Musím říct, že to balení je nádherný. Je úplně mega praktický, je to prémiový krém pro už trošku starší pleť, ale já se tomuhle nikdy nebráním ani ve svém věku. Myslím si, že s tímhle není nikdy pozdě začít. Není nikdy moc brzo začít. No a co vám budu povídat? Nevím, jestli je to tím zlatem, nebo jestli je to tím, jak je to krásný to balení, nebo jestli je to tím, že já prostě vím, že by to mělo být dobrý. Každopádně ten krém na té pleti je úplně nádherný. Je fakt krásný, docela rychle se střebává, perfektně vyživuje a ta pleť je potom úplně jak... Sorry, neumím to líp popsat, ale... Je to fakt super, užívám si jeho používání, není nějak extra hutnej, je tak akorát. Je to teda klasický prostě krémíček, není to žádný gel nebo něco takového, je to fakt jako krém, ale je velmi lehoučkej a velmi příjemný. Nemá téměř žádnou vůni nebo parfemaci a já jsem s ním teda fakt si jeho používání mega užívám. Dělala jsem objednávku ze Sephory, když jsem měla 20% slevu, chtěla jsem vyzkoušet taky jejich novinky z pečující kosmetiky, co se týče čištění pleti. Objednala jsem si tuhletu maličkou věc, já nevěděla, že to bude takhle malý, respektive vůbec jsem si to tak nepředstavovala. Je to jejich cleansing cream ve variantě yuzu, jestli se to tak čte. Tak nějak mi to přišlo, že by to nejlíp mohlo sedět na mojí pleť. Je to na obličej a na oči a mělo by vás to perfektně odlíčit. Já opět víte, že tyhle věci prostě miluju. Má to 50 ml, myslím si, že mi to vydrží fakt chviličku. Parfemace opět téměř žádná, velmi jemňoučká. To balení není úplně plný, je to takový jako až prazvláštně jako poloprázdný. Moc se mi to nelíbí. A ještě, když je to takhle maličký, no jsem na to zvědavá, že jsem to neskoušela. Až přijde na řadu, ve vybáju už jenom dám vědět. Jinak tahle ta varianta by měla revitalizovat a tonizovat, proto jsem si ji taky vybrala. Při nákupu v Sephoře běžně dostanete 3 vzorečky, já jsem dostala vzoreček tohoto krému od Sephory hydratačního, který se myslím všichni docela chválej. Potom vzorek gelový micelárky, vůbec nevím, jak to mám jako použít, prostě tady z toho malého vzorečku. A dostala jsem vzorek jejich báze, kterou už mám několikrát, už jsem ji i párkrát zkoušela, nejsem z ní nějak extra nadšená, připomíná mi hodně dermakolí bázy. Proč jsem na tuhle celou objednávku dělala, bylo, že jsem konečně čekala, až bude 20% sleva, abych si mohla objednat tyhle ty krásky. Mohli jste je vidět v posledním tutoriálu, easy peasy tutoriálu, mohli jste je vidět u mě na Instagramu a já jsem si objednala 6 z jejich nových odstínů. Už mám doma 13 dlouhou dobu a chtěla jsem vyzkoušet tyhle ty nový, protože musím přiznat, že seforácký tekutý rtěnky jsou pro mě prostě opravdu asi nejlepší, jaký jsem kdy vyzkoušela. Perfektně držej, zrovna dneska mám na sobě odstín 21. To je tahle ta nádherná mauve šedavá barva, která je krásná a já mám tyhle barvy fakt ráda. Pak tady mám nádhernou nudku, to je odstín 33. Ta je fakt nádherná nude barva, tak akorát na mě. A já na ty nude moc nejsem, protože nemůžu najít moc ten správný odstín, který by se mi líbil. Tahle se mi líbí moc.
Z těch světlejších tady mám takovou starorůžovou, jmenuje se 23. Oni teda mají i názvy, ale bohužel ty názvy nejsou na těch lahvičkách, takže já vám tady můžu říkat jenom čísla. 23, taky strašně pěkný odstín, takový krémový. Zatím jsem je zkoušela, myslím si, kromě jednoho úplně všechny na denní nošení. Aspoň jednou a je to standard té 13, na kterou já jsem zvyklá, takže drží úplně precizně. Pak to mám tři tmavší odstíny, jedinou jsem neozkoušela ještě odstín 25, to je taková cihlová, taková moje barva, divnobarva, jak já jim ráda říkám, ale myslím si, že si ji nechám tak nějak prostě na ty poslední zimní dny a možná spíš ještě počká trošku do podzimu, jestli na ní nebudu mít prostě náladu teďkon, protože teď si užívám teda tyhle ty dvě úplně maximálně, to jsou poslední dva odstíny. Je to odstín 17 a odstín 24. 24 je taková krásná vínová, úplně ideální barva pro mě a 17 nádherná červená. Trošku mi připomíná můj oblíbenou London Fog od Colourpop. Ale tahle ta je zase oždíbíček jinačí. No, ty barvy jsou úplně nádherný a tyhle mám úplně asi nejradši z celý ty objednávky, se musím přiznat. Jsou takový nejunikátnější a přesně tyhle barvy tekutej chrtěnek mi v mojí sbírce chyběly, teda konkrétně aspoň ta tmavší vínová. S tou 17 je to takový zvláštní, to vám musím říct, protože jsem nenašla žádný její swatche nikde na internetu. A ani jsem ji nenašla na amerických stránkách Sephory, tam odstín 17 prostě vůbec není. Ani ona se jmenuje nějak True Red nebo něco takového, nebo Fire Red, něco takového, něco s červenou. A vůbec ta barva jako neexistuje a evidentně jí má prostě, je to nějak jinak přečíslovaný, co se týče Evropy nebo možná České republiky, těžko říct. Ale jestli hledáte krásnou červenou, tak se nebojte do ní jít. Já jsem to vzala tak jako na blind a neudělala jsem chybu. Když se bavíme o těch chrtěnkách, tak vám ukážu, co mi přišlo od Maybelline a L'Orealu v balíčku s jejich novinkama, respektive s nějakýma novinkama a něco už jsem jako kdysi dávno o nich dostala, tak to zase jsem dala do krabice s novýma věcma, který budu různě darovat a tak dále, nebo vám do giveaway. Rtěnky. Mám tady jejich dvě rtěnky klasický. Jedna je z řady Bold a jedna z řady Matte. Ta Boldka, tu jsem si chtěla nechat jenom tak, kdybych někoho třeba jako líčila, chtěla jsem ji vyzkoušet. Je to odstín 887 Blackest Berry. Je to taková hodně tmavá, fialová. A musím říct, že celkově i ta 885 z té matné řady, která je nádherná, taková bobulková, tmavě červená rtěnka, opravdu úplně moje barva, nádherná. Tak oni mají dost podobnou jakoby texturu, dost podobný finish, konzistence celkově. Na těch rtech jsou dost podobný. A já se musím přiznat, že mě nejsou úplně komfortní na nošení. I když ty světlejší odstíny z těchto řad mám moc ráda, tak tyhle tmavý mě přijdou, že strašně na té puse flekatě a nejsem z toho úplně nadšená. Mimochodem, pokud se náhodou tyhle rtěnky od Maybelline neskoušily, tak oni mají nádhernou takovou vanilkovou parfumaci, tak to mají i tyhle, ale jinak jako nic moc. Přišla mi taky od Maybelline Vivid Matte Liquid tekutá rtěnka v odstínu 50 Nude Thrill. Jestli bych si nějakou chtěla pořídit, kromě těch nových odstínů, které teď vyšly, jsou úplně nádherný, je tam nějaká úplně krásná šedá, tak by to byla právě tahle od Maybelline. Je ta konzistence taková hodně pěnová, taková hodně našlehaná. Rozhodně bych od ní netvrdila, že je matná ta rtěnka. To si myslím, že není. Je taková saténová, moc nezasychá. Ta pigmentace je poměrně dobrá, musím říct, hodně mi konzistencí i barvou připomíná rtěnku od Revlonu, kterou jsem vám ukazovala, taky tu nejsvětlejší jejich, tak jsou si podle mě dost podobný. Od Maybellinu jsem se nechala, nevím, jestli se to budu úplně nechávat, Dr. Rescue, což je řada Babylipsu, jedna velmi chválená řada Babylipsu, tak udělali i lak all in one, je to base i top coat a mělo by to být nějaký pečující lak, předpokládám. No, nevím, neskoušela jsem ho, vyzkouším ho možná, anebo ho nevyzkouším a pošlu ho dál. Ale myslím si, že je zajímavý, že kromě toho, že Babylips mají řadu Dr. Rescue, takže to teď převedli i do laků. Maybelline Color Tattoo vydali několik nových odstínů. Mně přišel tenhle. Je to takový světlej, zlaťoučký. Je to odstín 101 Breathless. A je to jako zajímavá barva, ale je to dost podobný případ, jako když jsem minule mluvila o těch stínech v tušce od Dermacolu. Taky je to hodně podobný odstín. A to, že když ten stín zapracováváte do toho víčka, takže vám tam zůstanou prostě jenom ty třpytky. A to si myslím, že nevypadá zas tak dobře na tom víčku. Jako dá se s tím pracovat, dá se to použít jako báze, taková hezká třpytivá, ale proč
Nevím, nejsem z toho nadšená. Já opravdu jiný kladeťu než All in One Bronze a Austin Top, který nevím, jestli je v Čechách dostupný, tak v podstatě nepoužívám. Ale mám doma jako, nebo měla jsem jednu dobu doma úplně všechny. Ale ne, za mě tohle jako nepotřebovala bych to k životu. Make-upy, který jsem ještě neskoušela, novinky opět od Maybelline, tyhle ty Dream Velvet. Jsou to matující, hydratující make-upy, což je velmi zvláštní kombinace. Připomínají mi trošku ty selfie make-upy od Dermacolu. Opět mi ta připadá dost podobný jako styl toho vývoje těch značek. Každopádně, tyhle mi přijdou trošku lepší. Svočovala jsem je zatím jenom na ruku, jo. Určitě vám s nimi natočím nějaký first impression tutorial. A svočovala jsem je na ruku. Musím říct, že ta, mám 10 a Ivory, to je taková dorůžová, velmi světlá. A ta 30 cent, což mezi tím musí být ještě jeden odstín, si myslím, takže mi přijde úplně stejně světlá, ale akorát trošku víc do žluta. Což je zvláštní, čekala jsem, že bude fakt tmavá a na mě, já bych klidně tu 30 teď podle mě mohla používat. Vyzkoušíme to někdy spolu v tutoriálu. Ty make-upy mě hodně zaujaly, jsem na ně strašně zvědavá, se musím přiznat. Pak tu mám ještě 2 novinky od L'Orealu na obočí, nebo novinky, oni už to nejsou novinky, jako, ale já jsem strašně moc dlouho chtěla vyzkoušet jejich Brow Artist Plumper, což je strašně chválená věc. Dneska jsem to zkoušela, mám ho v odstínu Medium to Dark, je to příjemný. Je to velký balení, má to maličkou štětinku, což je fajn, malička je vždycky lepší než velká, ale i s velkýma se to dá. Ten odstín je super, ta věc je super, chtěla jsem to fakt hodně dlouho vyzkoušet, nechtěli se mi za to dávat ty prachy, prostě radši jsem si koupila gel od Essence, než abych si koupila tenhle, ale je fajn. Nevím, ještě používala jsem ho fakt párkrát, jestli vidím těm jako zásadní rozdíl, co se týče gelu od Essence, například mě se s tím pracuje líp, i ta barva, ten odstín je pro mě prostě lepší, než co se týče Essenceho gelu na obočí, takže za to je tohle pro mě zatím lepší. Mám ho dneska taky na sobě a to v kombinaci s tímhletím Brow Artist Sculpt gelem a čím se na obočí. Je to takový jako multilíčidlo na obočí. Až uvidíte ten kartáček, já jsem na to už v drogerii koukala, je to prostě na první pohled nesmysl. Můžu vám říct, že je to nesmysl prostě. Dneska jsem se s tím fakt líčila a pardon, srala jsem se tady s tím opravdu dlouho. Koukám tady na sebe do zrcadla, to obočí nakonec vypadá docela dobře. Udělala jsem to tak, že ono to má vepředu takovou lopatičku, takový jako pěnový aplikátor, dá se říct, kterým jako uděláte normálně prostě tlustou čáru v tom obočí. Třeba takovouhle. A teď si s tím máte jako zapracovat to tím kartáčkem, který je jakoby v půlce. Což prostě není fyzicky možný, jako já jsem možná fakt úplně prostě levá, což jsem, ale fakt to tím nejde, takže ten kartáček je pro mě úplně na nic, tímhle, když se to jako narychlo nějaký obočí, tak dobře, tak vezmete tuhle tu věc, tím se to jakoby rádoby nějak předvyplníte. A pak jsem to pročísla tímhletím Brow Artist Plumperem a tím jsem se to fakt snažila hodně vyčesat tu barvu, protože na jednom místě se mi fakt udělala třeba obrovský flek jako jenom té barvy. Tahle věc za mě rozhodně určitě ne, definitivně ne. Je to jako, mě ani ten nápad, jako já bych řekla, myšlenka dobrá, provedení horší, ne. Jako i ta myšlenka mi přijde úplně prostě zbytečná. Fakt tohle ne, to není potřeba. No, jestli jste si mysleli, že mi od Body Fluidu přišle jenom sprcháč od Bath & Body Works, tak ne. Oni naskladňovali nový stíny od Colourpop a já jsem dostala 4 nový Colourpopíky, což jsem strašně ráda. Mimochodem, až vám je budu ukazovat, tak ty moje stíny jsou rozbitý a to z toho důvodu, že jsme se prostě s těma zástupcema tohohle e-shopu domluvili, že jim, když ty stíny přijdou z Ameriky rozbitý, tak oni vám je už nemůžou poslat. Takže se nebojte, pokud vám přijde domů rozbitý stín od Colourpop, není to chyba toho e-shopu, ale je to chyba toho dopravce, bohužel. Takže já jsem se domluvila, že samozřejmě mě to vůbec nevadí. Navíc, pokud vám přijde domů rozbitý Colourpop stín, tak oni jsou tak krémový a máslový, že to prostě jenom vtlačíte do toho polštářku a oni docela dobře drží. Takže u Colourpop to opravdu není žádný velký drama, když přijde rozbitý stín. Každopádně, mám tady 4 nový odstíny. Každý je v jiném finiši, takže to vezmeme tak nějak různě. Dneska mám na očích stín, který se jmenuje Sequin, je to metalický odstín a je to nádherná taková bronzovo-růžová zvláštní barva se spoustou třpytek. Je to úplně taková jako moje teplá prostě barva, nádherná.
S tím, který jsem si úplně zamilovala a nechápu, že jsem se ho neobjednala, když jsem objednávala od Colourpop, je z řady Ultra Glitter. Já si nepamatuju, že by vůbec tuhle řadu měli popravdě. A je to odstín Farside. Je to nádherná taková zvláštně bronzovo, hnědo, zelená, se spoustou zlatých třpitek. Nádherná na denní nošení, úplně ideální barva. Pak to mám odstín Mio. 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 A ten je z řady tie-dye, a to proto, že on, ještě než jsem ho otevřela, tak měl v sobě jako různý ďubičky různých barev a když to prostě rozetřete, tak vám z toho vznikne taková hezká lila, růžovo, podle toho, jak to naberete prostě zrovna ten stín, tak vám z toho vznikne taková šedo, lila, růžovo, studená, zvláštní barva. Je to takovej hravej stín, myslím si, že to má něco společného s tou řadou a teď mě opravte, pokud se mýlem, ale myslím si, že to má něco společného s kooperací Hello Kitty a Colourpop, nejsem si jistá. No a poslední stín, tím se mi asi jediným úplně netrefili do vkusu, není to stín, který bych úplně používala, je to odstín Luckfully, ten je v finishi Paralyzed. Je to taková opravdu královská modrá. S troškou jakoby odlesku, trošku metaličnosti, trošku prostě měňavosti do fialova. Pigmentace perfektní, ale já tenhle stín asi úplně nevyužiju popravdě. Ale pro někoho si myslím, že jako kdo má rád tyhle barvy, tak to musí být teda úplně orgazmus. Tímto máme dneska všechno za sebou, doufám, že dneska už jsem na nic nezapomněla, koukám tady kolem sebe a doufám, že fakt ne. Tak snad jsem dneska moc neuháněla, tak mám pocit, že jsem hodně jako drmolila, snažila jsem se vám to všechno říct rychle. A tak třeba to video dneska nebude mít přes půl hodiny, to by byl challenge docela. Mě by zajímalo, jaký máte zkušenosti s těmahle věcma vy, jaký třeba jste si už pořídili nový matný tekutý rtěnky od Sephory, nebo co mi můžete doporučit z té řady nový pečující od Sephory. Já už jsem koukala na Šmajdy video a dneska je neděle, je poslední den akce 2+1 v Sephoře a úplně mám prostě nutkání tam vlítnout a nabrat několik věcí. No a ještě se samozřejmě vrátíme k té giveaway. Budete moc vyhrát tyhle ty dva nový produkty od Marka. A to je teda Face and Body Scrub for Him After Gym Choco and Mint a taky Face Scrub s T3 a jojobou pro všechny typy pleti, ale pokud máte zrovna problémy s akné, tak úplně ideální pro vás. Stačí, když mi do komentářů napíšete jednu otázku, která by měla být zahrnutá v příštím Q&A, o který se budeme bavit. Napište mi tam prosím váš e-mail, no a samozřejmě podmínkou je, abyste odebírali můj kanál a taky by bylo možná hezký, kdybyste dali like Markovo facebookové stránce, protože ty lidi, kteří tam dělají, to dělají dobře a jejich produkty jsou vážně skvělý. Tak bylo by to od nás milé, kdybychom je takhle trošku aspoň podpořili, když nám tady něco takhle hezkýho dávají pro vás. Všechny podmínky a dokdy giveaway potrvá, budete mít ještě shrnutý dole v infoboxu. Já se budu strašně moc těšit na vaše komentáře, na vaše otázky a doufám, že z týhletý giveaway zase vznikne nějaký další super video a to další Q&A, který spolu tady vymyslíme a natočíme. Doufám, že z toho budete mít radost, protože já Marka fakt miluju, objevil se dokonce i v mých nezbytnostech, jedních z mých nezbytností, protože ten scrub je opravdu skvělý a opravdu, jestli váháte nad jeho koupí, tak zkuste giveaway a pokud to nevíde, tak potom si ho kupte, protože to je teda, to je zážitek, fakt to stojí za to. Já jsem taky strašně dlouho váhala nad tím, jestli se ho pořídit a nakonec jsem ráda, že jsem s nima uzavřela tuhle spolupráci. Už spolu spolupracujeme poměrně taky dlouho a je to fakt skvělá společnost, kterou já hrozně ráda podpořím tím, že o nich tady budu klidně dlouho mluvit. Ne, to je takový jako trošku nadnesený, ale tak doufám, že vám soutěž udělá radost a já už teď tady opravdu nebudu okecávat a budu se s vámi těšit u nějakého dalšího videa. Takže se mějte krásně, skládejte básně, zúčastněte se giveaway, skládejte mě básně, posílejte mě, vy víte kam a uvidíme se příště. Čau!